žila jsem v St. Louis, ale nyní žiju ve Spokane. And for the past 4 years that I've lived in St. Louis, I have worked and volunteered with the Latino community in St. Louis. A když jsem vlastně občasně žiju v St. Louis po 4 roky a tam pracuji s latinskoamerickou komunitou. So I've heard the stereotypes and I've seen how the people actually are. A tak já jsem slyšela o těch stereotypech a na druhou stranu jsem viděla, jak ti lidé skutečně žijí. So I wanted to talk about and kind of refute some of the stereotypes that exist about Latinos in the States. A tak chci tyto stereotypy uvést na pravou míru. So first of all, this is where, just bear in mind, this is where most stereotypes come from. A tohle je, odkud většina těch stereotypů jak si přichází. Two of these are cartoons that are written by Americans, white Americans. Dvě z nich to jsou nějaké seriály kreslené, které nakreslili normální rodilí Američané, bílí Američané. And people's from Miami. Především lidé z Miami. So just bear that in mind when you're thinking about stereotypes, a lot of them are not founded on reality. A tak přemýšlejte o tom, když slyšíte o nějakých stereotypech, že většina z nich nemá se skutečností nic podstatného nebo nic společného. So these are some of the kids I work with and volunteer with. Tak tohle to jsou některé děti, s kterými pracuji, dobrovolní. Most of them are Mexican, but a few are from other countries like Colombia or Peru. A většina z nich je z Mexika, pár z nich je z Kolumbie a Peru. Most of the kids at the school where I work, about 75% of them are Mexican. Asi 75% z té školy, v té škole, kde pracuju, je mexického původu. I've worked with them as a tutor, and I've also been a translator for their families for different school events. A já tam pracuji jako vlastně takový učitel, zároveň jako překladatel mezi rodinou a všemi náležitostmi, které oni potřebují. And I'm very lucky because aren't they cute? A mám skutečně velké štěstí. Anyway, so the first stereotype is that all Latinos just work in agriculture or food service. Tak ten první stereotyp je, že všichni ti Latinoameričané pracují v potravinářském průmyslu, v zemědělství. It is true, a lot of them do work in these sectors. A v historii tomu tak skutečně bylo. However, ale these are all professors or people that I have worked with in St. Louis. Ale například tyto lidé, to jsou profesoři, s kterými pracuji v tom St. Louis. They all have these are all Latinos. They all have PhD degrees from the United States. A ti všichni jsou latinskoamerického původu, ale mají doktoráty z amerických univerzit. The lady on the left is Virginia. Ta první dáma je Virginie. She has started 2 nonprofits, is a full-time teacher, and does a ton of work in St. Louis. Ona zorganizovala nebo založila 2 bezpříspěvkové organizace, dobrovolné organizace a dělá hodně práce v St. Louis. The lady in the middle has won the Nicaraguan equivalent of the Nobel Peace Prize for poetry. A ta dáma uprostřed je držitelka ceny, která je jakým ekvivalentem Nobelovy ceny v literatuře, v poezii. And the two on the far side, they both fled a civil war in Colombia and came to the States to get their doctorate degrees. A ten poslední pár na fotografii, oni utekli z Kolumbie kvůli tamní válce gangů a přišli do Ameriky, aby si dokončili své doktorské tituly. They're pretty impressive people. Tak jsou všechno velmi zajímaví lidé. This is another stereotype. In America we have a restaurant called Taco Bell. V Americe, ten další stereotyp, v Americe máme restaurací, který se jmenuje Taco Bell. And a lot of people think that that is Mexican food. A mnoho lidí si myslí, že to je mexické jídlo, mexická kuchyně. It's not. Tak skutečně není. These are examples of Mexican food. Tohle to jsou příklady mexické kuchyně. Rice and beans. Tady je rýže s fazolemi. Chili pork that'll make your mouth burn for 10 minutes. Chili, robecové a chili. Pumpkin empanadas, like pastries that are filled with pumpkin. A to jsou na té druhé straně, to jsou nějaké těsto naplněné dýněmi nebo něčím na bázi dýní.
And pastel de tres leches, which is a cake that's made with 3 different kinds of milk. A uprostřed to je koláč, který je ze 3 druhů mléka. Yeah, now I'm getting hungry. Tak se to říkají chutě úplně. Another one is that Latinos in the States don't assimilate to American culture, but they just form their own little enclaves and don't blend in. Další takový stereotyp je, že ti Latinoameričané se nespojují s tou kulturou, ale vytvářejí si takové vlastní ostrůvky mexické kultury. This is a festival at the place where I work that's put on by Mexicans. Tohle je festival v místě, kde pracuji a skutečně tam jsou většinou Mexičané. But you can see from these pictures, also from the place where I work, that white people are invited as well. Ale je tak můžete vidět z těch obrázků, že tam jsou i bílí lidé. And everyone who I've worked with is really excited to share cultures, learn about American culture, and also share their culture with Americans, white Americans. A každý, kdo tam vlastně nějakým způsobem se zapojuje, tak velmi rád si sdílí ty poznatky z těch různých kultur a ty kultury se tam skutečně prolínají. Also, most of the girls have pictures of Justin Bieber in One Direction on their lockers in school. So they do blend in with Americans in a lot of ways. Dalším důkazem, že skutečně přijímají nebo nějak se spojují s tou americkou kulturou, je, že většina těch mexických dívek má někde na nějaké skřínce fotku zpěváka Justin Bieber. To my dismay. Sorry? To my dismay. Aha, jo, k jejímu zklamání, čemu to rozumím. This is the last one, and I will be brief on this. A tohle je skutečně poslední, velmi stručná. That Latinos are lazy, all of them. Ten stereotyp je, že ti Latinoameričané jsou líní. This is Jordy. I have worked with him one-on-one as an English tutor for a year now. Tohle to je, Jordy, pracuje s ním asi rok. He came to the States when he was 9 years old by himself with his younger brother from Mexico. On přišel do Spojených států, když mu bylo asi 9 let. 9 let se svým mladším bratrem a přišli sami. Neither spoke English. Nemluvil ani slovo anglicky. Didn't read English. Neuměl ani číst anglicky. And their aunt, I think, picked them up once they got to the States. They traveled without their parents. A teprve až ve státech si je vyzvedla jejich teta. They were enrolled in an English-only school, or a school that taught all the classes in English. A oni nastoupili do školy, kde veškerá výuka byla pouze v angličtině. Jordy is brilliant. Ten Jordy je skutečně velmi brilantní. But at first he didn't understand what people were saying. Ale nejprve vůbec nerozuměl tomu, co lidé říkají. He had to work a long time to read even the simplest books. A on skutečně dlouho trvalo přečíst byť tu nejjednodušší knihu. He never complained, and he never even asked for breaks when I would work with him for an hour and a half in English. On nikdy si nestěžoval a ani nikdy nějak třeba nežádal o to, aby byla přestávka, aby museli přestat, když ho učila. And now he speaks English with an accent, but with perfect speed, as fast as I do. Ale nyní hovoří naprosto plynně, perfektně anglicky, byť s drobným akcentem. Also, a lot of the people that I have to translate for at school, a stejně tak pro mnoho lidí, pro které překládám ve škole, between the two parents, 3 jobs and raise their kids. Tak většina těch jejich rodičů, tak ti rodiče pracují i třeba 3 práce a ještě vychovávají děti. And they have to come through countries that are at civil war, that hate them and that want to harm them. A mnozí z nich přišli skutečně ze zemí nebo oblastí, kde jsou občanské války nebo války gangů a tam, kde jim skutečně šlo o život. I have a lot more stories, but I'm going to stop now. Ale přestože mám teda hodně dalších zážitků a příběhů, tak přesto teď skončí. But in 4 years, I've not met one lazy Latino person, and I work with a lot of them. Ale za ty 4 roky, a že s nimi pracuji skutečně hodně, tak jsem neviděla žádného líného Latinoameričana. That's it. Gracias.